Čaute, to je Matrix a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude speciál, trochu velikonoční a bude to recept ládí hrušky. Ne, nebude to úplně recept ládí hrušky, jsem si vymyslel já, ale to nevadí, můžeme jít na to. Bude to vlastně to, že tady máme, jestli jste na Velikonocích byli na Mrzkutu a dostali jste nějaký čokoládový vajíčko nebo něco, to je super, protože to přesně budete potřebovat, nebo nějakou prostě čokoládu. A my si dneska uděláme domácí čokoládu, jak kdyby ne domácí, ale uděláme si z těchto všech vajíček, to dáme do toho. A bude ještě k tomu s lentilkama. Tak, můžeme jít na to. Na to, abyste si udělali tuto čokoládu, potřebujete nějaký větší hrnec, podle toho, kolik máte čokolády, jeden menší hrnec, krabičku, v které si dělá led, nějaké lentilky a určitě sporák. Tak a my můžeme jít na to. Jako první věc si vezmeme velký hrnec a do toho napustíme takto nějakou vodu. Tak řekněme, dáme si to takhle, no. Tak a napustíme tam, tak řekněme nějak 8. A dáme si to tady na jakýkoliv místo na sporáku. Jako další, co se musí udělat, tak se musí rozdrtit ta čokoláda na menší kousky. A já si tady takhle vezmu a klidně si vezměte paličku na maso. Takhle. Tady a BAM! A BAM! Oh, to jsem možná trochu přehnal. No tak dobře, tak to nemusí být úplně paličkou na maso, ale stačí rukou. Ano, jakmile máte čokoládu rozkřapanou na menší kousky, tak si vezmete menší hrnec, ten si dáte takhle, tu čokoládu do něho jednoduše takto smetete. Tak ano, já už to tady mám připravené v hrnci a teď si vezmete ten menší hrnec, takhle ho položíte do toho většího s tou vodou a na sporáku si nastavíte podle toho, na jakém to máte, já to mám tady, takže si to dáte na takhle hop si to dáte na 3 a necháte to, aby se voda ohřívala a díky tomu, jak bude ta voda vařit, tak se bude i rozpouštět ta čokoláda. A takhle to prostě mějte, tady už se mě zapla kontrolka, že už to jede. A až se vám bude zdát, promíchávejte tu čokoládu určitě lžičkou, třeba aby se to vám pořádně rozpustilo. Takhle a až se to vám prostě bude zdát, že už to je dost rozpuštěný, tak to můžete vytáhnout. Tak ano, mě se tady už čokoláda pořádně rozstavila, takhle rozpustila se mě, dobře, že se to dá už v pohodě takhle míchat. A teď další, co si uděláme, tak si vezmeme toto a začneme si tam dávat lentilky. Tady vždycky třeba do jednoho si dáme 2. Tak ano, já už tady vypnu. Vezmeme si tady takhle sporák. Tohle si můžeme vytáhnout z té vody, ale musíme dávat strašně pozor na tu vodu. Já to ještě pro jistotu, protože je vařící a to je ještě na spodu, takže opatrně. Hops. A teď dávejte pozor na spodek, takže kdybyste třeba šáhli, tak to může docela hodně pálit. Tak ano, a jako další, já to tady trošku posunu, tak tady máme to, já si tu čokoládu pořádně promíchám a začneme to tam dávat
čokoládu se musíte pořádně promíchat, aby se to šlo nějak, aby tam nebyly třeba nějaký ty čokolády a tak. Zhrnete si ho, hops. A může se začít dávat vždycky do jednoho. Tak to opatrně tady. Do jednoho to vždycky takhle tou lžičkou nebo čímkoliv dáte. Zase si naberete, hop. Tak ano, tohle by byl zatím konec. Já si to tady ještě trošku setřu tou stěrkou, aby to bylo moc tam popatlaný. A akorát teďka, až si to takhle udláte, klidně si to můžete udlat ještě jakože přesto, aby to muselo vyloupávat jako normální čokoláda, jak chcete. A teďka akorát jediné, co s tímto udláme, tak je to, že si to vezmeme. No. A toto si dáme do ledničky. Tak ano, už to tady mám hotové. Bylo to tam asi hoďku a půl, hoďku a čtvrt. Tady takhle to vypadá potom, když to už zatvrdne. To vážně tvrdé a já to vyklopím, kdyby to nešlo, tak to musíte takhle hop, pořádně zatlačit, aby se to vyklopilo. Tak jedno a venku. A vypadat nějak takhle. Potom to za chvíli ochutnám. Tak, jdeme na další. Vyklop se. Tyjo. To tam je úplně zatvrdlý, tak to dáme nožem. To asi nebude moc. Takhle zkusíme. Tak, už to vyklopilo, super. Hop. Máme další. Já to tady vždycky trošku naříznu, aby to šlo líp. Vyklopit. Tak, Tak, už se to vyklopilo, další tu máme. Hop. Tady to odlomíme, hops. Další. Tak vyklop se, prosím. Tyjo. Strašně zatvrdlý. Jo. Další. Ještě další. Poslední. Se vyklop, prosím. Tak. Máme tu další. Tak ano, už jsem to vyklopil všechno. Takhle to vypadá finálně.
Tady máme vlastně lentilky. Tohle je ta čokoláda. Já jsem to vlastně udělal z Kinder vajíček, z té čokolády z Kinder vajíček a ještě jsem tam přidal jednu čokoládu z normálního vajíčka. Takže takhle to můžete třeba využít ty vajíčka, aby se vám takhle dali takového menšího a lepšího. Takže a já si jeden ochutnám, třeba tady tento menší. Fakt je to dobrý. Takže určitě, jestli to máte na to ingredience, udělejte si to, je to vážně dobré. A tohle by byl konec tohohle videa a čau.